Ať je Dnešek lepší než Izinček, no tak to. Dejme se na pochod.
Já jsem socialista. Do Šlandřiška, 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 Š
určitě. Kádačce kouřba. Vychadila na kačuška, na vysoký drátky. Vychadila, kde jsme zavadila, ta s těm novou zjistila. Ta Magie, já tě prosím. Tak pojď se mnou. Kup mě cigarety. Tak pojď se mnou. Nemůžu. Proč? Na. Magie, kup mě cigarety. Tak pojď se mnou, ne. Tak jdu, no tak jde. Tak pojď. Chceš vejkačku? Na, ty vole, já bych si to... No, pozor, máš tam tak na to nově štrkuji. Hele, já ti připávím. Když je to Grévo, tak já nevím. No jo. Ty jsi zahodil mou cigaretu, Grévo. Já ti učím, já mám... Já ti připávím, Grévo. Haló? Jo, Magi. Jen se natoč. Tam nikdo na zále odběrá.
Tadarič. Tadarič má vida svedáňa. Ich bin komunist. Deutschland, Deutschland, über alles. Sing! Magia, na to čekáš a to já neřeknu. Magie, když jsi střel, mohl to sice natáčet a myslel si, že řeknu si Heilo! Ale to já ani neřeknu! Já řeknu! Jméne komunistické strany! Sorduzy a sordušky! Tábě se vracím! Zádu! Ale nejsi Heil, ale... Čest náci soudouzi! Ich bin komunist! Ty mě opiš na zahrání, že si požádají. A co s tebou mám dělat, vole? A co chceš dělat, když si požádají? To se nedá nic dělat, ty vole. To bych se přiznal aj k tomu, k Japoncům. Zatmej něco, kde je bohu. Jsi hovno. Ale podívejte se, to je hovno. Ale Vavka tady stejček ten dělal v tom, no. Onem. Mal dal zem do zemce. Jo? Tak něco zaspívej na počest. Ale to je blíž než se mnou, to přiznej. Zaspívej něco na počest strejčkovi. Chudák tam umřel. Na dozorce, ne? Já to vždycká jim nadával. Tak zpívej. Já nevím. Ty jsi hovno komunista, vole. Ale tak jo. Tak udláme jinou hymnu. Jak se rozdělíte? To je piča. Ta reklama se úplně za hovno. To bylo to, co jsem ty dobočí. Tak zpívej zádama. No. Ty ani nezaspíváš. Podívej se. Ty ani nezaspíváš strejčkovi chudákovi. Ne, to nezaspívám. Pošel chudák. To nezaspívám. Proč? To neexistuje. Proč mu nezaspíváš? Mě to nezesměšní. No a co? Ale chudák strejda tam umřel. Ne, upozal. Umřel. Káleš. Jak to? Magi má pěknou baterku, to jo. Tak si tady opusem rozeď a budeme spát. Zaspívej něco, Grébo, ty jsi hovno komunista, kurva. Komunisti zpívali furt a... Tě furt držíš za srdce a hovno. Ty se nachlastáš a to hovno. To si teda pliteš, já mám srdce na druhé straně, já se držím za ledvinu. Ty jsi celý popletený. S tebou je to hovno, vole, kde musíš hovno komunista, stejně volby nevyhrajte, vole. Co kecáš? Ty volby v životě nevyhrajš. Ty jsme to ve Vladislavi vyhráli, ty pindo. Ty v životě nevyhrajš nikde, vole. My jsme to vyhráli z 18,9% v celé republice České. Ty v životě nemůžeš vyhrát. Dáš čuňu, Vavku. Ty ne, oku, ty nevyhraješ. Ty jsi smarný. Jsme pevnější jak ten slouf. Ty jo, ty seš pevnější, chceš připadat na hovno, vole. To by nedrží vůbec nic. V životě nevyhraješ, vole. Ani směra, že ti nedrží. Tebe nedrží vůbec nic. I kdybychom padli všichni, stanou noví bojovníci, rudý prapor zavlaje nám nad hlavami, jako rudá zářená.
nějaký tyto stopní, protože to nemá vůbec význam, jo? Podívej se. Jsme okolí, toč to až o volbách, až to bude akutní, jo? Stejně nevyhrajete, kurva. O čem tady mluvíš? O Vladislavě jsme vyhráli celostátně, tak je to špatně. No tak dobře. Hej, podívej se, Vavko, mně je to jedno. Když nevyhrajeme, tak nevyhrajeme. Ještě minutu mám baterku. I kdybychom měli mít jenom 1%, podívej se, Magi má už jenom minutu baterku, jo, to je jedno. A já říkám poslední, i kdybychom měli mít jenom 1%, nám je to jedno. Úplně jedno. Podívej se, lidi musí ho mít sami rozum, až dojdou k tomu, že to, no mně je to jedno, podívej se, mně je to úplně jedno. Pokud se jim ten kapitalismus dnešní líbí, ať se jim líbí, jo. Já taky neříkám, dneska je to perfektní, já s tím úplně souhlasím. Jedině kapitalismus, Masaryk, Beneš, paráda, jo. Kdyby přišli, jak tenkrát přišli ti Němci, jo, tak kdyby přišli jak Američani, tak řeknou, vítejte, bílé hvězdy. Jen se tady u nás usaďte. Komunista chudák, bo. Mě už to osamnilo. Jestli bych někdy mladý, to není možný. Jsi chudák, vole, komunista. Já jsem si ji vypsal. Ty jsi chudák, komunista, vole. Běžte do. To není možný slavo. Mě vás nepochtíješ. Teplá jídla po celý den. No a viděli jsme pěkný okno. Grémo, ty budeš chcát nachránit na strom chráněný státem. No. Socialistický. Podívej se takhle. Komunistický. Zasadili ho za první republiky, ať chcipne hajz. Chudáka, dočetí. Víš, jaká byla bída za mé semka? No, to je zajímavý, že ten hajz ještě nespoň. To naložíme na hrpadem dom. On se uvázal kvůli stromu, jak se jíte. To není možný, mě se chce pořád psa. To je zajímavý. Grémo, ty ho máš kolem stromu? Ne, to ne, ale představil jsem si Tomáše Garrika Masaryka. Když ho se mi Magi, jedem! Magi, jedem. Jede. Tak pojď.